hrál něco malo, neuhrál taky všecko, ale když ty neuhráš vůbec nic, tak je to 4v5 celý manžel, tak musíš prostě říct Mina, jo, teďka bych chtěl prosím tě vážnou hru, prostě potřebuji, jsme to zahrali, řeknu dobře, řeknu buď ano, mám na to náladu, budu se snažit, nebo prostě, o vole, sorry vole, jako nemám náladu, abych se tady urageoval a nervoval u CS, když prostě tak, na to nemám chuť. Tak řeknu se na CS, nejdu CS, nechci CS, se to urageovat, a půjdeme něco jiného, nepůjdeme CS. Já teďka protože... CO, to jsem jedině rád, proč je to CS stejně, jako teďka bych na to mohl, teďka by to bylo fajn, víc, jestli je pravda, že nemám teďka smysl úplně pohromadě, bo teďka jsou utahaný, že jo, jedna rání zdraši mě čeká. Tak prostě já musím říct, piča, srvám na CS, nechci CS, jsem na straně CS, nepůjdu CS, a já řeknu OK, tak vymyslím alternativu, asi nějaká tak, alternativa že. Bude. Ale. Máme NZD a tam se můžeme vyblbnout, můžeme si dohrát máme alternativu Company of Heroes, jo. Poslouchej, protože když jako jdeš hrát CS s tím, že víš, že to budeš trojit a srat na to, tak to nehraje radši tu hru vůbec, ty vole, to pak no, nemá no, smysl. No, však já to vím, bro, v pohodě. To my pak dostaneme po piči, já jsem na straně, že kupuješ díkoje, a radši už se vždycky zdechneš jako první, ty vole. Dobře, bro, pojď. Vždycky já někam vejdu a teď prostě bráním lokaci a ty prostě vyběhneš hedon a vidím, jak tam střílí AVPčko, ty běžíš pod vipo, ty vole. Tak to za mě prostě nasere tak, že jako bych zabíjal. A ty prostě rozesmíjali totiž ty aktivní zálohy, vole, to je, já prostě to nevím. Vždycky jak chcípe aktivní zálohy. Ale já se to nemyslel tak špatně, ale prostě se tak rozesmál vždycky piča za aktivní zálohy. Mrdrek, starý chudák na to. Nezlob se na mě, jak když fakt jako ty nabíješ pod kulák, tak já si říkám, ty vole, co v mě v té armádě učili, nabíjat pod kulomet nebo co jako? No mena, tam to je úplně jinačí, a tě, 4 týdny mena výcviku jsou čistě, no aby se prostě aby vůbec viděl, co po té budou chtět, jako to je úplně jinačí styl mena, tak si představím všechno, jak jsme si to představili, mena Battlefield a sračky, vole, tak taky, taky já to popíči, beru, já to všechno beru, také popíči mena, ale nejenom tak to mena, to je úplně komplet jinačí, prostě co vůbec nevěřili, tak to, aby se vgradnul kompa, aby zotáhl Battlefield 4. Já to beru, Maria. Prasíku, v pohodě, já to všechno beru, jo, ale prostě, když řekneš prostě, teď by se zvěřil té postavy a chceš naběhnout pod kuláka a nechce zabít, v první sekundě bitvy nechceš. To ne. Chceš tu bitvu přežít, nebo chceš vyhrát. Já bych to nějak nehrotil strajku. Já si myslím, jen akorát. No tak ne, nehrotil, prostě... tak když jdu hrát CS-ko, tak ho chci hrát, protože no, bych si něco hrál. Proč tam byl CS-ko jsme našli, proč byl Tomík, on chtělo být video a chtěl jsem to trolit olol, aby mohli lidi zaspitlíkovat olol, a to je takový retard, budu si tomu smát, nevím. Říkám jo, ať si říkaj, jsi retard, vole, bude prča, vole, zasmneu se, vole, potrolím tady tebe, potrolím, vole, všecky a bude prča, vole. A mě potrolíš hrozným způsobem, že to pak jako sere, protože když to vidím, tak si říkám, piča, proč já tady tu sračku hraju, no. Když ten tam kupuje dikoje, kdyby se četl ty dikoje, co zakoupíš za celou hru, to by bylo několik kvérů, ty vole, ale... Ano, ale jo, no. To máš zatím 16 kůna vypo. Ale já chápu, že baví házet píče kokotěně, vole, a to by úplně tam trolit, tak to bych to chtěl hrát vážně. Mena, tak jo, tak máš když prostě chci hrát CS, a chtěl bych to vážně, bro, cítíš se na to, já řeknu, bro, mám úplně v píči, vole, sorry, na CS fakt nejdu, proč bych to jenom trolil, vole, řeknu ti, ne, bro, sorry, vole, fakt nechci jít na CS, proč bych to jenom kůli byl, vole. Jako okay, vole. To háčko nějak dokážem dohrát, prostě pohoda, jo. Proč je CS, to háčko snažím nějak štáč, baví mě to, mena. Tam když pohráme v Deodifitu, proč mena, proč v COAčku, když chcípneš, tak hrát můžeš dál, a to je úplně úžasné na tom COAčku, to se mě na tom líbí. Prostě není to o tom, že chcípnete, čekej 10 minut, než to nějaký pičus tam dohraje, vole. K čemu? Já prostě zbožňuji, když můžu tu hru hrát pořád, jo, taktické rozhodnutí, tady mi padnou jednotky, nevadí, vytvořím nové hry. Ale víš, v COAčku hraš taktické a v CSku to neumíš, proč? Ne, neumím, jenom to se nebaví to CSko, mena, proč ta hra z roku 2012 nahráli, jsme na 1000 let, dívej, jak COAčku, mena. Jmena, dívej, CHčko je tak staré, ale máš tady jmena tolik variant, jo? Dobře, no, v CS máš 20 kvěru. Už dneska nepřizneš, že dneska už tam ty varianty prostě nejsou. Jmena, ale dívej se, jmena, přísáme na Bohu, že COHčko, jmena, že stejně jsme nepoužili všechny komandy. To je expert, ano. A ty to víš, jmena. To, prostě, to asi jo, to asi jo, nepřipomíná. Jmena, že tady je tolik variant, prostě, který můžeš kombinovat. Pak, já si chtěla dívat. Jasně, na přednáškách jsem se ty logo učil, ty logo... Tak to nevím, jsem se díval na COHčku, jmenuji, jak se hraje ty logo profesionálně. Úplně jinačí hra. Jasně, proto my COHčku nehrajeme proti hráčům, protože tam dostanu tak popíčím to na sere, tak... Jasně, že bych tu hru rozmlátil. Ale jména, jo, ale jména třeba ty taktiky jsem vůbec nepoužíval a teďka zkoušíme to zajímavější, víš, je to novinka pro mě, je to jasně, fajn. Ale já prostě si hraju na písečku, jako COHčko znamená... Ale já to říkám, že si hraju takticky, že kulomet prostě podlačí pěchotu a do toho já si buší mortara mám, jakže udělají blob 150 km ano, a tím blobem porazí prostě armádu nepřítele, to jako je pro mě taktika nelogická, prostě hrálu nepoužitelná. Tak, ale a hráli jsme tak na multák jedenkrát a vidíme, vydrtili prostě XD roll, pohodičko, chvílek tabáčik.
A naběhla na mě blob, řekl jsem easy peasy, viděl jsem jen dva flame granáty a blob skončil jako totálně. Jasně, no. Takže tak jako no, máš pravdu. Bloby jsou jako pičovina, to uznávám, no. No je pičovina, to je vyšcanost prostě, nebo já nevím. Jste snížili ten med? Bloby se dají úplně kompletně mena vyčistit úplně tak easy způsobem, až to není hezké vůbec. Oni všichni jako naběhli ke mně, že jste snížili úplně v ten med. Já tady teďka trošičku jako krosím tady tímto oleandrem. Když tak potom opravte ten most ke mně, já vám tam můžu poslat. Pušuji prostřední bod, přestaňte opravovat a střílejte po nich, mena. Střílej po nich, po těch Američanech, hned teď. To je rozkaz. Čut. Dej si do krytu borce a střílejte hoši. Jo? Danke, love you. Máte někdo tady medical HQ, supermana, uděláme tady... Jo, já jsem postavil TNT postav, víš co. Medical, vyhýlujeme se a budeme pušovat, jo? Kulomet stavím. Střed padl, jo? Nepadl, hoši, nebojte se, stavíme, všecko bude. Stavíte mediky někdo? Jasně. Super, love you. Tady přímo u vstupu na ostrůvek. Paráda, hoši. Paráda. Já teda postavím opravarenský ten. Já už ho mám postavený, já bych si tebou na flak. Ty spíš postav flak někde tady. Až okay, to má tak já pošetřím na ten flak. Tak hoši, na střední bod posílám heavy machine gun team, jo? A budu dělat hoši, hoši a rašu lux, jo? Kicu, oni mají lux? Já rašu lux. A já jsem si říkal, že by to vzali právě jako. Ne, já ti ukážu tu taktiku, jak jsme to hráli přece spolu, že jsem tě na tebe poslal lux a byl v piči. Granát, pryč. No já jsem to pak zkusil proti těm, proti Britákům a tak pohoda. Tak, rozkládám kulas. Kulomet. Ne, já spíš ten flak postavit na ten vnitřním. No, hoši, viděli jste to, oni tam mají ten kokodě nemají zasmoukoval, to jsem ještě nezažil. Tak NPC tam chceš ten flak, ukaž mi kam ho chceš. Ideálně jsem kal na obranu vstupu. Tak chlapci, luk na cestě, jo? Samozřejmě luk jsme na nerovnutý proti pěchotě a proti tankům teď, ale to vůbec nevadí. Jasně, no, to mě nepřekvapuje. Ve skupině nebo... Já musím vyskoumat jedno z těch dvou předtím. Hned to nebude. Tak už, já se taky vyhajluju tady u vás, děkuju. Flankuji nás doši vlevo, dávám tam kulomet a potlačuji je. Lady tank ready, ještě už mám tank, jo, by the way, jenom tak for information. Já teď máš lux. Jasné. To je lux, co? Asi být. Velice šikovné. Děkuji, love you. Tak, chlapci. Teď mi tady napušoval nějaký piču s tím, ale nevadí, my ho dáme. Tak pojď sem, tý mrtko jedna. Granát někde Yoshi, nevím kde. Ano! Kulomet Yoshi wiped, to je bastard. Yoshi teďka ty NPCš k nějak upgradeovali, proč oni normálně přes smou, přes mlhu, normálně pomohli byl granátem ten smrt. Mohol. Na tvrdo. Normálně fakt chodí přes baráky, se tady půl a direktu. Ale kauči, inženýři, rozstřelej ten lukcem. Jo, jedu luxem, tady máš jisto most, pušuju teďka. Jedu k mostu a jdeme rektit. No, ty jsi měl trošičku, myslím, přes píču, ale dobře. To je to, co potřebujeme právě. Tak jasné, když všechno bude. Au, dělo? Antitankový. Jo, mají dělo, stahuju, jo? Stahuj. Druhý hidoši, stahuju se, jo? A dnes teda ti zbytečně jedno, jestli nevědíš, jo? Má někdo pionýry poblíž, pánové? Abych mohl dát jako podporu? Ne. Mena, máš tam pionýry? Stáhni nemám. Ne? Stáhni kosemka jako pravá. Rozumím. Dobře. Já tady... Já stavím teda HQ. Já teda stahu přední bod. Schcipaj ty jednotky. Zde stahuje. Až se opraví, zkusím tě pošlu tam na zpátek. Rozumím to. Jak se vyhýlil, jestli nevědí. Tady opravovat luz, hlavně.
to si poproši opravdu, jo. Tanky. Nice. Rusáci hoděj, kdo jsem tam dva molotovy hoděli celkem fest. Já si myslím, že Rusáci tam vůbec nemáme teďka, nevadí, v pohodě to zvládne. To je jedno, prostě jsou červení. Jo, červení rudí. Vpravo, nahoře vidím červenou hvězdu, tačí. No, toho, neřeším na minimap. No už ta MG34 je úplně na piču. Nepinuje to skoro vůbec nedávat malý demíč. Tak co tady mají ty kundy? Stuart, piča a je to tady, vole, pryč. To znajel z mod dopředu. To jsme nečekali, no. To jsem taky nečekal, já jsem musel fakt svůj na dekonstrukcijní místo, když tam si pohodil. Na levém mostě je protitanková puška. Víš co? Kulomen je stěl pušu levo, jo, teď on pomoct do šivy, držte. Zaberu tady bod. Půjdu chlapče, jako nebál bych se toho. Nebojte se, už je tam dělo protitankové taky, jo, takže pozor. Tady si postaví ten protitankový hnuk, tak super, jdeme zadrátovat most. Je tam dělo. A půjde jak píče, pojďme chlapci na ně. Hlavně rychle přes ten most, aby nás nezlikvidovali. Hezký mobilní asol, tady má někdo scavengera, jo. A kurva chlapci, Panzerfaust, pojďme do nich. Pálím. Kdo třeba může ošipovat Panzerfaust? Jo, mám tady prostě dvě jednotky, zatím jsem to moc neudělal. Stahuj ty tvoje Foxy. Dobré, máme Yoshi. Good, ten tam měl kapitán. To experta. Píče Yoshi, kapitán. Ty vole, na střední bodě, puš. Už jak kunda. Hoši. Docela masakr. Ano, get fired on the infantry. Něco mi tady rektí, nevím co chlapi. Stahuju se. To bych nedal. Se na mě nedlobte oši. Ty vole no, tak těch tam je dost. To jakože jo, ale zase koho to dáme. Ty ale ten střed je docela masakr, to je to pravda. No, ten mid právě. To dáme oši, jenom se chvilku držte ještě. Já tam postavím flag halftrack a bude to good. A až postavím dělo střelectvo, tak skončí všichni. Já tam s těma Folksama budu stavit potom bunkry, takže ještě v pohodě. Potřeba bych ještě pokryt tady tu sračku, co stavím, jinak mě to chcípne, bude ještě veškerý můj kruh píči. Rozumím. Děkuju. Chtěl tomu chvilinku a pak nám to pomůže drasticky. Jakože nám tě asi moc nepomůže, tady mám dvě jednotky skvany v budovách, tak se nedávají, vylezu. Love you, brother, thank you. Push you forward. Ale oši, oni teďka tamhle ty NPCka jste naučili smoukovat, totálně mě vysmoukovali všecko, co v krytu, nevím, co dělají. Několikrát po sobě, jestli se nevím. Halftrack, starý, můžeš těma dělama, prosím. Teď jen to fakt oši řekne. Nemůžeš dát tu čuparák? To jde? Jo, jsem nevěděl. Ale tady pěkně dané, oši, to jsem nevěděl. To jsem nevěděl. Tady další most, kurvy jedny. Mají někde minomet. Tak vaši Foxové kupředu. Mortary ty vole. To je v piči Yoshi. Tento zmrdně vyrechtí asi tu budovu no. Ten nás totálně rozrechtí všecky Yoshi. Ten mortar by to chtělo něčím zlikvidovat. Nemáme jak. Nemáme jak přesně. Ty piči. Tapuva mi ten mimo. Já ten kulomet pinu, nestahujte se hoši, já ten kulomet pinu go down. Hoří. Nice. Pěkně.
super. Hezký, vaši typu mu nepošlete moc dopředu, jo? Děkuji. Tak, pánové, vyhráli jsme. Dobrá práce. Ten těším, těším. Tak už, nahážeme na most výbušniny. Tak už. Šup, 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 hop. Tak už, jdem to vyhrát, ne? Teoreticky bychom mohli. Takhle tady mám teďka už dělostřelesku, které dostřelí přímo na ně, takže ještě jako... Voda. Artilérka, tak už jsem naroste, jo? Rozumím. Můžu robit nějakým systémem levý moc, kdyby to šlo, děkuju. Z toho by to zase si záhodl. Nějak, jo. Tady moc říkne se spí, jo. Máme postavit. Mě odstřeluje bunker. Kdy tady postavil obrnění. Mě odstřeluje ten. Ten mortaroši tady. Ten mortar, ne, nějaký... to je overkill. Máte někdo nápady, či to zničit? Já stavím první artillery. Artillery please první. Já postavím první howitzeroši, je možnost. Jo? Postavím první howitzer, poslám dopředu kolci samozřejmě. No, máme na obrzoldáty, stahujte hoši, to je peklo. Posílám ku předu. Já jsem si tam chtěl postavit opevnění, víš co, ale ten minomet mi to hned odpálil. Ty obož, tady to je jako hodně teda, ale... Já pošetřím na King Tigra. Ten howitzer už se staví, no přesně. Potřebuju ještě 4 levely, já posílám ty folksy taky kupředu. Tak chlapci, dělostřelecký píze v píči. Pojďme na to, hoši, takže když jste říkali mortar tady, pálím po něm, jo, hoši. Shots fired, shots fired. Tak, pánové, řekněte mortaru už bohem. Ideální. Trefil si krásně toho jednoho vojáčka, nejdál toho mortaru. Krásný do stromečku, krásný. Hele, má skoro už jde. Ty vole, ta voda si to zasloužila. Ale stahuje to, pryč. Ale joši. Hezky štuka, gratuluju bratře, děkuji. Teď o ty děla přijdeš, na ten půl. To snad ne ty vole, joši, kryje to někdo ty děla, že? Aha, ne, jedna puma, ne, jedno dělo, ale všichni budou vysok zničen. Pěkně, joši. Ty joši, ten střed je dobrý. Ten střed není vůbec pokrytý, no. No právě, už tam poslám jednotky jako nouzově všecky. Já už tam běžím 4 jednotky, čum tady na to. To potahaj. Vole, doufám, že to nedopadne jako v železném srdci, vole. Tam přijde jeden čermen, mám po 300 vojáka. No, by nebylo příjemné vůbec, hoši. Zas ten mortárně delší květ, dneska má ten pičus. Přímo tam to mají teďka ty kundy. Jo no, stažený hezky základ. Jsme na pohodu. Ten počítač se nějak naučil hrát. Ale jo, fakt upgradeovali ty nějaký kundy, protože to není možné. No dobré, já už tady pošlu. Co si bude vypadat? Ty mi zase ho předoporučí, kanál hra. Slušuj tady. Ale poručí? Jaký? Se ne, jenom kliknul, víš co? Dělá, ze středu, ty vole, spahuju se. Nebo porozím hrdaně, ještě jo, přesně, dělá pryč. No, že to je docela průser, jako tady všichni, to. Já může postavit Kinga. Jede, co pak mi to jede? Oh, cool. Nežíš, Sherman. Teda, no. Oši, za chvilku padne ten most, ty vole, takže paráda, Sherman s ním. Já tam dohodím ještě granáty. Jo. Vypadněte od toho mostu, z toho pěchotu. Vypadněte od toho mostu. Vypadněte štuka. Ok. Rozumím. To jsi mohl počkat, až tam najedou. Já to teď. Už tam najel.
Hezky. Pěkně. Ale moc stejně nespadl. Co si dělá to piču? Moc nespadl. Jako really nigga? Jo, to je seriózně. Kde je ten King sakra? King už je tady, pohodlý. To je problém. King už je tady. Hoši Cromwell, nebo co to je? Červen už má rek. Sherman už je postavl. Tak problém. Sherman už má postavl. Tak už tak člověk. Nice. Díky tady. Most direct. Všechno po jednoho do kola. Máme naši krásce teďka pint. Já jdu po tým Cromwellovi. Je zničit komu bach. Tančík, pálím po něm, Shrek. Tančík, jdu komu. Dobre, možná ne. Nice. Tak se otočíme s Kingem. Jehej, tam zůstal generál nějak. Zůstal na hočok. Opravuj ten most, pánové. Glass to your death. Přesně. Tam střelím Kingem, počkej chvilku. Až to doopravujou, tak tam dám vysoce explosivu. Já mu tam střelím. Oh. Nice. Celý dvě jednotky jednou na novou vysoce explosivu. Vyresetoval kompletně na 75 sekund havice, baráč. Vidíš tady tyhle ty mrtvoly? Jedna rána, tři jednotky opravovat. Lebo tank. Vidím ty mrtvoly, lebo je tank, pánové. Help me jak brothers. Už tam je. Ten King by tam nemusel najít teď prdelou. Prdelou, vole. Jo, nech tam tady, on se otočí. To zničíš tím panterem. Já bych si to nebyl. Nice. Abandoned. Pova? Jestli chcete, je to free tady tu open. Beru. A Wolfe může. Aha. Tak jo. Nemám s ním problém. Nemám taky to, aha, tak jo, a jenom se natočit ty děla. Přesně jako. No tak počkej, nemáme ze silný signál. Tak já nabijím 20 signál, 20 signál. Nemůže jediný vehikl na mapě. Ne, tady je jeden. Tady na tyhle místě no, je jeden. Děkuji, vehikl. To jsem si mohl převzít teda, jak jste říkali, ten free vehikl. Bylo od vás fakt pěkné. Hej, Monty Mortar střeli po mým Kingovi. Monty Mortar střeli po mým Kingovi. A to byli ti? Ešel, oni ho rozstřelili, tady M1 A1, jo? Dívej, nevím, já jsem tě ho nezničil rozhodně, jako sorry. Jo, jako tohle já nedělám, už dneska už ne. Dobře, pilulky bys ty nehledal určitě už. Už jsou o pár let starší a tohle už nedělám. Dobrá, dobře. Jo, dívejte se ještě Major, s ním vylepšeným kulometrem doktrinálním TD, že mě nakrál kompletně pěškové polici. To levo nějak padá. Komplet. No i Draklana taky bajde, ale to už je rozhodnější, vidím. To umíru se ani nepřibližej. Mám postavit už Sturm Tigra, kdyby zničil nějakému. Proč ne? Hoši na tom lovem musí dívat na tu Zero Engar Killerku. Teď se mě povedla fakt hezky, to musíte jít zmeročit. Teď se povedla krásně. No. Jako teď se dívejte na to, jo? Za chvilku spadne i ten kolej. No já to ještě naběhnou, tak ne. Nice. Toto ještě byla nejefektivnější Zero Engar Killerka, co tady kdy měl tuto nádhera. A ještě tam domrdává, je byli u toho moc. What? Hoši, Shane jak, nechápu. Okay. On si zničil tu budovu, on si zničil budovu. Nezničil, ne, mě to někdo likvidoval, asi mortar nebo něco, to není možné vám. Ne, ono to na to napadalo. Ty píču. Jména Zero Engar Killerka zlikvidovala. Budu dešit, vole, to je... Oša, ten mortar furt fapuje, vole. Koukám, ty vole. 14ky, oši, tak to ne, holokal na tu píču. Ten mortar furt teďka fapuje po mém Kingovi, kdo ní vykrpl. Už nebude, oši, už skončil, ale totálně končí. Já je toho respektovat. Dívej se, jak se natočili ty děla jako I don't think so, jako víc. Jedna vedle, druhá vedle, třetí přesně, no, už nejsou. Terminomet, mi se půjdu.
co, ne, to je voják dokonce, mě se bublo voják, to má ruku prostě bublo. Pěkný rozpnoskytel textury prostě. Jo, jo, tak můžete pušovat, pánové, nemáme na to se nemáme, vědět. Nemáme mosty. Prasky, jo, si na své společní skoro, ve přes časí. Co vás preplatím? Šup, všichni pionýři kupředu, nástup, hned, teď, to rozkaz. Manažeři musí koordinovat, kurva. Hele, to je zelený signál. Jeden jedinej vej. To je sanitka, pánové. Byl tady. Na tom se vysral, to je sanitka, to jsem viděl. Tak nemají žádný jiný vehikl. Třeba ten King a z pěti inženýrů je jeden. Kupředu, všichni doma máte pionýry nějaké. Forward, smart. Už tam jsem. Thank you, Sven. Pěkné, pánové, pěkné. Za chvilku postavy pala. Tam byl si 50 populace, no se mi nestalo, abych měl tak malou. Byli jsme v tyhle ty části, je většinou těma expertama. Tak hoši kupředu zabíjí radio, pojďme na to. Každý další může, tak jedeme na to. Ale máme věřit hned, mám rty. Ostřilujete hoši, kde se může čít. Já mu likviduju třetí základnu. Bofors, pryč! Jdu tam s tím Kingem, počkej. Děkuji. Chci se jenom otočit, víš. Bylo by to fajn, až je tam nadměřná ta... No víte co, ta klíčovina, tak jenom ho tam měřit. Jenom ho tam, ať můžu tam měřit pořádně. Bude to dobré. S tím Panterem spíš uhni, tak tě neprostředuješ. Jdu, dívej, teďka tam... Víš co, on je teďka Brace, na ně teďka bude dopadat ta Zeroy. Trošku stáhnu, je to špatná jinak. Ne, to by nemělo, sám jste viděl, že funguje 100%. Právě. Tak 100% to tady nefunguje nic. No dobré, pojďte dead. Tak je zničený, paráda, hoši. Ano, vidíš, že mám úplně stejný nápad, bratře. Druhá vlna na ně letí právě. Hezky, děkuji. Krásně. Tady nám dopadá nějaké dělo střelecku na moje tanky. A tvé pumajery. Vyrektíme. Tančík. Jo, no, druhák. Počkej, King se jenom natočí. Ne. Signály jsou žádný problém, tak to má být. Jak pane Šupuar, jak se máte, no? Tak je prostě úplně miniaturní oproti tomu Kingovi. To je silné kafe, no. Já tě asi vyžeru, no, sorry. Vyžeral. Piče, kdo mě to vyžeral? Panther, bo je. Tady. Oši, jakýsi kromko podvel, nebo co? Tak aspoň toho bych mohl vyžerat, že? No, já se nevím. Když toho protitankovou pušku tamhle vlevo. Tady by to chtělo nějak ukropit ty dvě. Já už tam dávám zeroing, no, tak vidíme, co to udělá. Ne, může se ten King přestat točit furt na bohu? Máš tam Wolverine, ne Jackson, jmená Pantera, nižší vampíra. To vidím, že se netočilo. Může se ten Panther taky rozjet. To nevím, jestli to je. To je, nejde opravit. Kde je opravá Renský ten? Firefly. Tak, uši. Tady vidíte poslední okamžiky inženýrů, jo? By the way. Ano, vidím, že starají úplně, ale zas úplně. Jmená, tak ještě jednu vlnu tam dáme, co ty na to, pro jistotu. Jasně. To jmená Injoy. Tady jmená, no, let me, tady tady ke smile. A celkem dost to bere z dokonu.
No a tady jako divej, je levá základná jenom for fun. Aha. Aha. Tak je levou už to je nemůžu. No právě. Tak už to taky třeba nevyčíště. Mě prosím tě s tím Kingem, ať se můžu opravit to lepší. Vajde vy ještě na vás ten Jackson, jo, jenom tak přesně nechej, že no. A jde přímo na moju štuku. Jo, oni si prostě nedají do prdele už říct, fakt. Už není vám to blbé už jako, ale fakt. Já mi už veš zvrtne. Tak, děkuji. Jo, neříte, to máme zaplatili život, to je malo dobře. Takže tam je něco přes ten most. Vám to nestačilo ještě ty vološ, tak pojďme. Já můžu šípat. Tady je furt jedinej vejk, a to je ta sanitka a nic jinýho nemají. Já na ně teďka bych trhavit, že nebudu levo, jde nějaký těžký tank. Ušuji nějaký střed buzící. Levo úplně bombarduju tu základnu, to je úplně rekt. Děkuji, ano, já to si půjdu, ještě do toho ty tady krásně štuku, pěkně. Hezky. Krásné. Tady hoši, myslím, tady to není ani jako nic nekomentovat. To náno, to je rekt základna. Kdyby někdo měl jenom fléry, abych mi to zkontroloval, bylo by to. Nemám. Nemám? Fléry zde. Ah, děkuji, love you. Hezky. Pánové, dívejte se na poslední okamžiky tady důstojnictva. Škoda, už jsme zla flare. Pravda, to zkus mi sypat na mě, protože dobrý ty hlasky. Pohodě, ne, pohodě. Easy. Firefly. Teďka je čas sypat to na Amerikána tady zde. Připu mě, ať už to nedopadá, vypnou. To bude už tam jedou všechny tři moje tanky. Vrátá se. Tady to netko má popředu asi zabírat poručit své, nebo nevím. Myslím, že těžnějšího mě teďka nenapadá, jak to udělat. Na základným padají se radši nějaké. Jo, tady jim to ještě pokud po likvidujeme trošičku a unikající cílema nebudu likvidovat dříve artillery, takže úplně v pohodě. Takže výborný. Levá základna je opravována, pánové. Command Panther, ano, děkuji, hlavně. Je tam kulometr není do pánové úplně na nabu. Tank, spavnuli tank, krom prostě vagónivej. Krokodýl, čau, čau. Pánové, krokodýl. Krokodýl. Za tebou se jak jde za tankama. No dobře, už se na ně otáčí můj king. Ty vole, on to minul, tak. Pánové, kurá práce, pálím štuku. Tady ještě budova. Válím po ní všemi havicili, co mám. Už tam dopadají, Yoshi. Už tam dopadají. To je škvár. Má nějaký vejk, no. Aha, děkuji. Tak mě už není. Nice job. Moje tři tanky se vždycky jenom otočí, ty tři běže, víš co? Instakill, bo je dva Panther, jeden King. Stíhač tam tu zda. Pěkný. Dobrý. Victory.
Dobrá hra, děkuji. 33 minut, 36 sekund zvítězili jsme. Celkem jednoduchá, ty vole. Já si myslím, no, borci. Jednoduchá, jako... Taková adekvátní, bych řekl, jo. Jo, taková rychlá sudina, bezproblémová. Postupovali jsme strašně rychle, víš co? Blitzkrieg, no my jsme... Lidi, kteří ví, co dělají, no tak... Děkuji, ano, děkuji, to velice potěšilo na srdíčku, pánové, jako... To mě ještě v mojí hodnosti plukovník nikdo neřekl, mě velice těší. A jako štandard ten Führer Česnek, tak to musím uznat, že to byla velice dobrá hra, pánové. Teď vám oznamuji, že jdu spinkat, na to si užijí tady údržbářský veletrh, nebo jak se to nadává, nebo nějaký ten chlastací ožíračka, ten. Tyjo. Ano, ožíračka, já si jdu dát tady kafíčko tady s ředitelem a s vedením, aby jsme byli prostě ospravedlení. Máš to jako velcí kamarádi na půl hodiny. Ano, přesně no, aby jsme si tady dělali, jak mě velice těší, že mě ředitel pozval na kafe, protože píčal ano, opravdu. Ano, I love you, beach. Bez toho bych se v pátek vyšel. Zvíš už ne, se rutí na to, budeš tam dělat sedět za 15, vole, píčo, až opovat. Já vlastně jsem oba dva, já jdu hrát GTAčko. Někdo má volno, no, jako si myslím, že je zítra, takže my stáváme na ráně někteří, no, takže pohodě.